Původní pěší lávka mezi metrem Nové Butovice a poliklinikou, která byla postavena v roce 1988, byla v posledních letech ve velmi špatném stavu a musela být zbourána. Po 8 měsících se podařilo vybudovat novou a zpřístupnit ji místním lidem. Byla nebezpečná, odpadávaly z ní kusy betonu. To, když samozřejmě zjistili technici TSK, tak jsme tu lávku okamžitě zavřeli. Se nám povedlo vlastně nahradit zcela novou konstrukcí, zachovat tam všechny parkovací místa, takže si myslím, že je to velký úspěch. Lávka nás stála přes 48 milionů korun, přesně 48 milionů 600 tisíc. Stavba nové mostní lávky byla poměrně složitá. Nachází se totiž v těsné blízkosti zástavby domů a její základy jsou navíc položené na tubusu metra. Museli jsme být opatrní při demolici stávajícího mostu, tak aby konstrukce nebo tubus metra nebyl porušen. Následně při zemních pracích napojení na tubus metra. Tento krok pozitivně vítá i starosta Prahy 13 David Vodráška, který dlouhodobě prosazoval opravu lávky, která do budoucna nabídne občanům větší využití. Změnilo se zejména to, co vidí občané, je, že jsou tady nové povrchy, je tady asfalt, udělalo se nové odvodnění a na této lávce potom nebo v tomto prostoru můžou probíhat i třeba do budoucna nějaké trhy, nějaké vystoupení a podobně. V současné době se dokončuje podzemní parkoviště, které je umístěno hned pod lávkou. Místní obyvatelé ho budou moci využívat od konce března příštího roku. David Vilček, Televize Praha.